jednou, já se představím, jméno je Smutek Daniel, zde s přítelným kolegou Douckem, tak dlouhodobě máme na starost Národní geopark Železné hory, který v současné době už slaví 4. narozeniny. Je štěstí, že jsou projekty a možnosti, které vyústí v něco, co si nyní dneska procházíte. Je ještě větší štěstí, že například u záchranné stanice Pasíčka, kde je živá složka přírody, se podaří dát něco, co je v úvozovkách neživá složka přírody. Ale ono to tak kdysi dávno neživá složka nebyla. To byl život, který tady kolotal stovky milionů let, já se spíš budu obracet k těm dětem, snad tady ty dospěláci mi to prominou. Stovky milionů let, kdy tady byla moře, před desítkami milionů let už tady byly bohaté lesy a všude ve všech etapách tady kvetl v dobrém slova smyslu život. A příběh o životě, jak to tady kdysi dávno vypadalo, tak máte tady okolo sebe. A je to snad podáno způsobem, který je příjemný pro všechny návštěvníky, kteří přijdou a nejsou svázáni uličkami v muzeích, kde za zadkem mají průvodkyni a jakmile na to šáhnete, tak dej rychle ruce pryč. To není princip této stavby, této lokality. Na všechno se dá sahat, ten, kdo umí číst a psát, tak si může přečíst, na co vlastně sahá. Že tu máme trilobity, že tu máme hlavonožce, že tu máme dinosaury, že tu máme kosti, že tu máme praptáky, že tu máme kameny. A aby to nebylo málo, tak dinoparků i v České republice, na což ve světě, tak je hodně. Tam přijdete a vidíte Tyrannosaura, který je větší jak nákladák a který je v Jurském parku v tom filmu, který všichni dobře znáte. Ale je to myšlenka, která vás vzdaluje do Ameriky, nebo do Mongolska, nebo do Afriky. Tady, když přijdete, tak dinosaurus, který se budete moct vyhrabat z písku, představte si, že ty kosti se našly kousek odsaď, u Kutní hory. Prapták, takověštěr, který je při střeše této stavby, který má rozpětí přes 2 metry, tak ty kosti se našly okolo Chocně. Kameny, které tady máte, živec, slída a křemen, tak když složíte do jedné hromady pomyslné, tak nám vznikne český národní kámen, který se jmenuje žula. A kousek odsaď, tak máte lomina žulu. Máte tady skameněliny kytky kdysi dávno v Křídovém moři, které tady byly před 100 milionů let. A naprosto čerstvý zážitek, když jsme sem ráno jeli na 9:30, aby jsme to připravili, aby jsme se přesvědčili, že počasí nám přeje a že po 2 dnech přívalových dešťů, tak tady se dá chodit. Neumíme si představit, jak by to vypadalo před 2 dny tady. Ale abych se k tomu vrátil, jedeme přes Perálec a vidím chlapi s bagrem, jak dělají jámu. A tam budou stavět čopku. Tak tam člověk zastavil, jo, když vidí kameny, tak hnedka ven, že jo, skladujeme v ruce. Ťukneme do prvního kamene a ten se také rozvalí. A tam máte celý listy rostlin, které tady byly v době, kdy tady bylo naposledy moře. 95 milionů let staré kytky. A jen to nás uturzuje v tom, že stavba tohoto typu, expozice tohoto typu v této části Prosečska, Skutečska, na východě geoparku Železné hory, takže to má smysl. Já vás nechci moc zdržovat květnatými proslovy. Máme radost, že je dostatečný počet letáků. Zlákadle, vykopej si svého dinosaura. Ty vám jsou k dispozici. Snad pro inspiraci doma. Až se budete mordovat s dětma, co zase s nima budete chtít dělat, jak je odtrhnout od tabletu a od televizí a od Coca-Coly. A pokud bude trošku hezky a už tady poroste trávník, tak je vypuste sem. Mámy a tátové si dají kafe, nealkoholické pivo nebo něco s pěnou. A děti si tady budou šudlat svý. A pokud jo bude štěstěna nakloněna, tak jak tátům a mámám, ale hlavně dětem něco zůstane v hlavě.
že je nějaký dinosaur, že je nějaký žralok vzadu, že je tady amonit, hlavonožec, že to mělo tlapy chapadla, že tady geologická mapa z kamenů odsaď, že jsou trošku inspirováni. A když je to bude nebavit, tak budou o 100 metrů vejš a tam, co se tady neživí, tak tam udějí živý. A budou se sem vracet. Aby vás to chytlo za srdce, aby vám to bylo dobře, tak to vám děsně přejeme my, kteří jsme toto spáchali, a pak bude úkol splněn a budeme všichni z toho mít radost. Díky vám za bohatou účast a na blízkou budoucnost si zatleskáme, že nám tady bude dobře. Tímto pokládáme východní bránu do Geoparku Železné hory, bránu do pravěku za zahájenou a zavoláme si hurá. 3, 2, 1, teď. Hurá!